jsem to měl plný zuby, už jsem to auto tam nechtěl ničit a nenechali nás teda vydechnout až do té předposlední etapy. Začali jsme relativně dobře a pak přišly navigační chyby a ztratili jsme tam spoustu času, najeli jsme desítky kilometrů navíc. Takže já jsem určitě strašně překvapený a spokojený s autem, protože tak, jak dostalo zabrat, to, jak to zvládlo bez nějakého většího problému, samozřejmě něco jsem poničil, ale furt to auto jelo a nezastavilo se, nikde nás nenechalo ve štychu, takže všechno špatný má něco dobrýho na sobě. Pak je to jiný než loni. Loni to bylo v cizím týmu, všechno bylo připravené a letos tady cítím každou věc, kterou jsme se museli vyřešit sami a připravit se sami. Tím, že jsme se do toho pustili svýma silama, tak nám nikdo moc nevěřil a dotáhli jsme to sem, takže jsem fakt šťastný, spokojený a myslím si, že tým bude nadšený za to, co jsme dokázali. Já si myslím, že by byla škoda, aby Dakar 2018 nebyl, protože jsme do toho investovali tolik času, tolik práce, já jsem tomu obětoval svoji VRC kariéru nebo aspoň sezónu, tak si myslím, že by byla škoda se sem nevrátit.